Na dnešním videu si za pomoci ThinkPad X220 tabletu představíme poměrně malou a jednoduchou aplikaci, která je součástí ThinkVantage aplikací na notebookích a také počítačích rodiny Think. Její název je Lenovo SimpleTab a do Windows 7 nám tak trochu přidá dlaždicové rozhraní Metro, známé z Windows 8. SimpleTab můžeme spustit hned trojicí možných způsobů. Jednak ve výchozím nastavení najdeme její nástrojovou lištu nebo spíše zástupce na hlavním panelu u hodin. Dále my můžeme využít červeného bodu na okraji obrazovky. No a posledním způsobem je gesto dvěma prsty na touchpadu. Rozhraní aplikace je rozdělené na virtuální plochy, podobně jako u mobilních operačních systémů, mezi kterými se přesouváme buď poklepáním na šipky po stranách, nebo klasickým gestem. Plochy můžeme jednoduše přidávat pomocí tlačítka a přidáním nové plochy. Nicméně odebírat je však překvapivě nemůžeme. Ty prázdné si aplikace smaže automaticky po opětovném spuštění. Na plochy můžeme dle libosti rozmisťovat dlaždice s různými funkcemi. Ty předinstalované najdeme už rozmístěné na plochách, ale můžeme také vytvořit vlastní díky průvodci, který najdeme pod tlačítkem plus. Vytvořit můžeme dlaždici s odkazem na program, webovou stránku, na otevření souboru. Této dlaždici můžeme nastavit, jakou chceme barvu, ale také případně obrázek, který bude reprezentovat. Případně můžeme nové dlaždice stáhnout z obchodu Lenovo App Shop. V tomto případě jsou dlaždice pro SimpleTab zcela zdarma. Odstranit dlaždice můžeme buď jejich přesunutím do koše v rohu, ale také můžeme použít jejich nabídku. Zajímavé je, že jakmile předinstalovanou dlaždici chceme odstranit nebo ji odstraníme, tak ji již znovu nelze obnovit. Leda ji můžeme znovu stáhnout z obchodu App Shop. Základem jsou dlaždice od společnosti Lenovo, které ovládají základní funkce počítače. Ať už hlasitost, bezdrátové adaptéry, jas obrazovky, ale také otáčení obrazovky, zámek dotykové obrazovky, spánek, případně zámek Windows. Kromě toho najdeme ale také mnoho dalších mini aplikací, jako je například spouštěč poznámek Evernote, vyhledávač Google, Facebook, rychlý přístup na YouTube, no a také oblíbené počasí. Pokud se například dlaždice rozházíme, ať už sami, nebo nám je rozhází otočená obrazovka, jednoduše tlačítkem je můžeme opět zarovnat do mřížky. Aby bylo učiněno zadost vlastnímu uspůsobení vzhledu, můžeme přidat aplikaci pozadí. Ve výchozím stavu nemá aplikace žádné pozadí, tedy pouze černou barvu. Můžeme ale vybrat z předinstalovaných animovaných pozadí, ale zrovna tak můžeme použít i vlastní obrázky. K dispozici je dále nastavení, kde můžeme změnit dostupné možnosti spouštění SimpleTapu, tedy aktivovat a deaktivovat spouštění pomocí červeného bodu, případně gesta na touchpadu. A také můžeme aktivovat automatické aktualizace, případně manuálně se na aktualizace dotázat.
aplikace vystoupíme, samozřejmě buď stisnutím klávesy Escape, úplně aplikaci ukončíme stisnutím Ctrl Q, no a také pomocí kliknutí mimo dlaždice.